Takže no, tady to je náš třetí challenge, ten první pak z třetího challenge jsme chtěli udělat něco jiného, ale to dáme zítra a ještě vám nebudeme prozrazovat, co to bude, ale bude to fakt drsný. No a v tom challenge se jedná o 50 otoček, inspirovali jsme se. Denisem Kubíkem, takže buďte ticho, jasně, my to víme. Jde o to, že tam máme papíry, ty vám pak ukážeme. Máme tam napsáno před, Justin Bieber jsme tam napsali a pak tam je po a to tam napíšeme Justin Bieber po 50 otoček, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Už jsme to natáčeli jednou, že jsme dělali 50 otoček teďko. Ale nepovedlo se to. Tady máme ještě lidi, kteří nám to budou počítat, takže se nebojte, že bychom vás nějak šidili. Možná jich uděláte víc. No, možná, takže 3, 2, 1, 5. Já se přišel jak postižený. Proboha, pak! Ježiš, kolik jich mám? Tam nepočítáte to? Kolik jich mám? Ještě... Hani, piš. Renčo, můžeš, piš. Můj bože. Prostě Justin forever. Justin, tady vidíte před a po a tady oranči. A taky krásné srdíčko tomu udělal. Justin Bieber. Tohle je náš bonus, protože nám to přišlo tak vysuchý. Prostě tady máte, jak jsme minule dělali čapipany. S ledem. S ledem. No, takže teď to budeme dělat s ledem. No, tak začni. Tak jo. Justin Bieber. Dělej Justin Bieber. Justin Bieber. Tři. Pokud Bieber. To jsou 3. 4. To jsou ten čtvrtý. Takže tohle byl náš challenge, aby byl to nějaký rychlý, tak se nedivte, je to hnusný. Úplně to studí a bolí zároveň. Takže čau u příštího videa.